Čau, malá čučka pod ruce, jenom ohledně věže toho mého velkého tanku T-34, protože se na ten tank hodně lidí ptá, tak jsem si řekl, že udělám, je to takový význačný díl pro ten tank, že jo, tanková věž, takže jsem si řekl, že udělám video jenom o té věži, o tom, jak se to vytisklo, jo, samozřejmě k celé věži ještě daleko. Čištěno na Enderu 5+, z PLA. Tady jsou dva odstíny, protože jsem se prostě spletl při objednávce. Bohužel ten šedý nemostí tak dobře jako ten stříbrný. To jsem si všiml už dřív, ale ono to nevadí. Jo. A tahle ta část na těch 185%, na které to dělám, se tiskla 72 hodin a je to 1,1 kg filamentu. A teď ta druhá část, ještě větší a ještě delší tisk. No a tady na další fioně dojel kolika? 17 hodinový tisk, taky na věž. Hele, 3D lak. Když jsem dal menší výplň, aby ten lauf nebyl moc těžký, taky to má svou váhu. Samozřejmě otázka je, jak to, že je to vlastně zvětšené o ten fúzi efekt, jak to bude sedět tady. Jo, dobrý. Gustíku, proti pancéřovi. No a tak dále. Takže 17 hodin. A ten druhý díl, co se tiskne, zadní část věže tady, takovýhle kousek se vytiskl za 20 hodin, 20%. 20%, 20 hodin. No, to vychází na těch 100 hodin tisku, čistě teoreticky. No, 1,6 kg filamentu to bude. Co se týče extrudu verze 5, tak nylonová kolečka pořád fungují, vytiskly nějaké Eiffelovky a teď tisknu ještěrky, protože ještěrky to je spotřebák. To je jeden tisk, takové menší, tady jsou tyhle ty. Tryskou 02, vrstva 8 setin nebo desetina nahoře, myslím si moc hezké. Filament Noble Blue od filamentu a třeba tenhle ten tisk jel 2 dny a 16 hodin. 2 dny a 16,5 hodiny. Jo? Prostě s tou 0,2 je to všechno takhle pomalejší a tohle je skutečně na 0,2 vlastně velký tisk. Jo? 30 podložka. A tahle Fiona třeba teď dotiskla 18-hodinový tisk. Nejenom ještěrka, ale i další a humor, toho už jsem ukazoval, ale koupil jsem si na, od toho Flexiprint 3D, tak jsem si koupil i tady tu bezvadnou kostnatou rybu, pak tady toho bezvadného mravence a tady toho škorpiona. Tak počkám, až vychladne podložka, sloupnuje a můžeme si s nima zkusit zahrkat, jak se vytiskly. Jo, jsou to ty tisky s těmi vtištěnými klouby, nebo jak to říct. Filament je nějaký takový metalický, jako s metalovým vzhledem, měděný STX nebo něco takového. Docela hezký, akorát trošku víc chlupatí, chtělo by to asi ještě si pohrát s teplotou, ale jinak jsem si moc povedený tisk. 18 hodin tisk na Fioně s mým krátkým extrudérem. Tady teda přijdou ještě lineární pojezdy, ty tam ještě nejsou. S tou režimovým dotykovým displejem. No. Takže Fionka. Co ta naše druhá polovina věže? Tiskne se to už 92 hodin, 93 hodina a 93%. Jasně, 92 hodin, 93%. A vypadá to takto. Už
už se ta věž zavírá. No, jsem na to zvědavý. Prototyp V5 s nylonem, další tisk, takovýhle altánek pro jednoho železničního modeláře. Malinký, ono se to nezdá, ale ono to má 65 mm na výšku, tryskou 0,2. Chtělo by to suší filament, ale hezký. Tak, další dva škorpioni. No, tenhle filament musím říct, že já mám dva ty STX. Tenhle ten měděný chlupatí trošku víc. To jsem to přitom tiskl na nějakých 200-205. A pak mám druhý, takový víc do zlata, a ten teda chlupatí mnohem míň. No, nevím. Ale jako je to pěkné, jo, je to v pohodě. To členitý tisk, složitý tisk. A se zvědavý, jak se to bude kroutit, až to sloupnu teď. No, je to lepší, jak je to tištěné na těch 100%, i tady ty kloubky. A ještě by se to dalo doladit, jo, vůči tomu to konkrétnímu filamentu. A já jsem tam dal i větší výplň, aby ten ocas byl těžší. Je tam výplň tuším 35-40%, teď přesně nevím. Takže ten ocas toho škorpiona i tady už drží tady v té tradiční poloze. Jo, pajáda. Moc hezký model. Není zadarmo, ale stojí třeba, já nevím, 20-30 korun. Jo, dá se koupit. Když si vzpomenu, tak máte link pod videem, kdybych na to nezapomněl, kdybych si na to nespomněl, tak když si dáte prostě vygooglit Flexiprint, nebo Flexi 3D Print, Flexiprint, anebo když si dáte vygooglit 3D Printed Flexible Scorpion, tak Kult 3D to tuším prodává, tak vám to tam skočí, jo. Hezký je to. Tak, dlouhý tisk, druhá část věže, nebo zadní část věže se vytiskla a tiskla se 106 hodin. 106 hodin, tak je tady 18 nebo 19 stupňů, takže 3D lakton bude prostě takhle. No, je to macek, Vivat Ender 5 Plus, když potřebujete takový velký tisk, tak je to fakt super. Tady jsou to velké vzdálenosti, tak tady to přemostění, prostě to je 12 cm, 13 a vevnitř taky, jo, tam se to musí v podstatě jenom, jak bych to řekl, zabezpečit, jo, tam to ničemu nevadí, to se jenom zabezpečí, obrazně řečeno. Tenhle ten šedivý hůř přemostňuje než ten stříbrný, ale to bude dobré. A tady se začíná tisknout věnec věže, to je ten věnec, kterému pak přijde přilepit ten ozubený věnec na otáčení věže. Využije zase celou podložku, tiská Ender 5 Plus 35x35, víte, je to tak. No, a tady mám věž slepenou. To já pak ještě tam vevnitř prolepím, ale koliky jsem tam nedával. Možná je tam dám, nevím. Já si myslím, že to bude stačit, když to tady vevnitř pořádně prolepím. Záleží, jak se mi bude chtít, tak budu zdechlý. No, je to kusisko. Je to 2,75 kg filamentu, 100 hodin tisku a tohle kolik, ani si to nespomínám. Když jsem to slepil, tak jsem si to spasoval tady dole podle těch svárů, které jsou tu naznačené od Luboše. Na obou stranách mi to sedí, ale nahoře mi to prostě nesedí. Jsou tady i takové jako poměrně výrazné ve smyslu... Je to pravda, pardon. Prostě... V téhle velikosti a v tomhle množství filamentu už
pracuje i PL a už jsem to říkal, když jsem lepil korbu, jo, taky jsem tam s tím trošku bojoval, jsem to tam doháněl. Určitě by pomohlo mít tu tiskárnu zakrytovanou, ale popravdě řečeno, úplně se tomu vyhnout nedá s běžnými filamenty. Jo? Prostě 1,5 cívky filamentu a přes cívku filamentu. Jo? Taky jsem si všiml, že i barva má třeba vliv na roztažnost toho, nebo smrštitelnost toho filamentu. Ne nějakou dramatickou, ale u tak velkých dílů, jo, řekněme procento 2 smrštitelnosti udělá strašně moc. Jo? Takže ale to je v pohodě, já to tady prostě přetmelím, jo, to trošku zaříznu, přetmelím. A pak se to nastříká. To bude v pohodě. Ale jako je nutné, kdybyste si chtěli něco tak velkého tisknout, je nutné počítat s tím, že vám tam to nemusí sedět. To prostě není křivě slepené. To tam dole je to slepené dobře. To tady nahoře takhle uběhlo. Jo. Já když se to dotisklo, myslím, že tahle ta část, a když jsem to slyšel, jak to chladne, tak bylo slyšet ty rány, jak to odskakuje od podložky. Jo. Jak kdyby to bylo za ABS. Jo. No. Tady už mám vytištěnou i tady závěs hlavně i z hlavní, tady to taky musím přetmelit, jo. Bude to kusisko. Jo, je to macek. Teď se mi tam tiskne ten věnec. Se na to zvědavě, jestli to dodělám. No. Takže tolik tahle čučka z věží na téčko a s pár dalšíma ukázkama. Tak jo, jsem na to fakt zvědavý. Ještě přemýšlím, jestli ten věnec, co je na to téčko, jestli tam nechám to zvětšené ozubení, anebo jestli si ho trošku upravím a dám tam vlastně menší ozubení, jo, aby to nebylo takové kravské ozubení. Ještě si to rozmyslím, jo, ale docela vážně přemýšlím o tom, že si to ozubení vevnitř udělám jemnější, aby nebylo tak kravské v téhle té zvětšenině. No. Takže zatím takhle. No a kdybyste chtěli nějakou tiskárnu Ender 5 Plus nebo Ender 5 v různých konfiguracích, v různých výbavách v češtině seřízenou tisknoucí s podporou, tak kontakty máte pod videem. What a to machine. Tak jo, mějte se, dík.